Ahoj, děti, jsme na straně 33, pokračujeme druhým cvičením. Opět vás požádám o přečtení zadání. Přečetli jste. Pozoruj, kolik je hodin. Tak jdeme pozorovat. Vidím, že v celém cvičení jsou ciferníky a potom tady popisky, kolik je hodin. No a když si prohlížím ty popisky, tak všude vidím, je tři čtvrtě. Ano. Na všech cifernících velká ručička směřuje na devítku, takže je tři čtvrtě. Ale pozor, na kolik. To nám řekne malá ručička. Tím, že si všimneme, ke kterému číslu se blíží. Ona také urazila tři čtvrtě cesty, ale jenom od čísla k číslu. Takže tady se blíží k jedničce tři čtvrtě na jednu. Tady se blíží ke dvojce tři čtvrtě na dvě, ke trojce tři čtvrtě na tři a tak dále a kontrolujeme to až třeba sem. Tady jsou ty ručičky skoro na sobě, tři čtvrtě na 9, na deset a tak dále. Tak si můžete ještě chvilku o tomhletom povídat až tu debatu končíte, tak se podívejte se mnou na interaktivní cvičení. Procvičíme si to. Tak podívejte se tady na ten ciferník. Velká ručička směřuje k devíce, takže je tři čtvrtě a pozor, tři čtvrtě na kolik. Ano, malá se blížila k jedenáce, tři čtvrtě na jedenáct. Tak jdeme dál. Prohlédněte. A kolik? Tři čtvrtě na a sedm. Další. Děkuji, zelené, tři čtvrtě na čtyři a ještě jedno. Tři čtvrtě na osm. Takže já myslím, že jsme se seznámili s hodinami a teďka už umíme čtvrt, půl i tři čtvrtě a samozřejmě, že celá.